Estaríamos. Estaría el King, no, que ya no va a nacer un. To předchozí natáčení mi skončilo. Asi no, tady nějaký limit, nevím, proč asi se ho potom vypnu. Asi bylo moc dlouhý pro to, no. Z toho tak udělám dva díly. No, jak si můžete pamatovat z minulého videa, které bylo asi tak před 5 sekundama, že... Takže jsme byli jenom 4 Heather Murder, to je 28 a já. A proti nám už jsou jenom 2 Heatherové. Jeden Heather Kame. Je to možná. Kame MP možná. SP. A... Neprorazí nikdo. A sakra, už jsem jenom... Hala, ne. My tady umřeme. Tak, ne. Jsem... No, tak jsme zase prohráli. A teda pěkně na nic. 4000. Tak dobrý. Bych si za to něco koupil. Možná. Co bych si za to koupil, to je záhada. Jak nám se tenhle čef je pustý. Doufám, že se ho ještě někde se mnou. Kompu. No, mi pan se nejakr do hoge. Tak. Tak no je. Bych mohl říct. Co tohle dělo je trochu, mohlo by mít lepší dělo, ale není no. Tak uvidíme, do který by mi nás to dá, jestli nás to uvede do nějaký dá. Střednutí a sakra, jsem až tak dole. Jsem mrtvý, totálně mrtvý.
quieren. No, no, cuando hemos sumado también me un minuto de agua cocina. He buscado un matunichitelski dio. No sé. Hombre. Aspoň máme nějaký peníze. Nemusím se trefit, že jsem taky pětkový, ale jinak. Nevím, že já jsem byl čtyřkový a pak jsem pětkový, to mě vždycky štvalo. Ale máme dva hazry. Hazrky. Kame SP a hazry.